Asi se mnou budete souhlasit, že žijeme ve velice zrychlené době, obklopení mnoha moderními IT technologiemi, mobilními telefony a sociálními sítěmi. Dnešní pandemická situace a vůbec příroda nám možná chce dát něco najevo. Chce dát najevo lidstvu, abychom se na chvíli zastavili a nechali plynout naše myšlenky. Myšlenky v našem lidském mozku. Jsem proto velice rád, že pozvání přijal významný český neurolog, který se ale narodil v New Yorku, pan doktor Martin Jan Stránský. Nejen o IT světě si se mnou přišel povídat lékař, neurolog a rodák z New Yorku, pan doktor Martin Jan Stránský. Pane doktore, vítejte. Děkuji. Než se pustíme do rozhovoru, tak já musím říct, že je váš životopis, vaše rodina, to je úžasné, protože váš pradědeček zakládal Lidové noviny a byl za první republiky ministrem obchodu. Váš dědeček zakládal s mladým šéfredaktorem Ferdinandem Peroutkou časopis Přítomnost a byl také ministrem školství a spravedlnosti. No a váš tatínek s Pavlem Tigridem zakládali v New Yorku československou odnož Rádia Svobodná Evropa. Tak jak to, že nejdete v jejich šlépích? Jak to, že jste se vlastně stal doktorem a neurologem? Protože podle mě jste byl předurčen k politice nebo novinařině. Asi tím, že jsem tím doktorem vždycky chtěl být, i od malička, což samozřejmě znamená, že asi tam nebyly racionální důvody. Ale jeden z členů takového toho našeho kolektivu byl Karel Steinbach a to byl vlastně kamarád a lékař Jana Masaryka. A ten byl mezi námi v té exulanské komunitě strašně populární. A já jsem si řekl, dobře, takže být lékařem znamená být populární. A pak, když jsem byl mladý, tak jsem ještě žil v Indii a tam jsem poznal skutečnou chudobu. A nějak mě to prostě nedalo a řekl jsem si, můžu spojit nějaký dobrý cíl a s tím, že budu populární, ale hlavně asi ze všeho nejvíce nechci prostě prodávat zubní pastu nebo dělat něco komerčního a myslím si, že když člověk může mít tu možnost někomu pomoci, ono to zní trošku zněšeně, ale přeci jenom proč ne, takže dělat tu medicínu je to krásný povolání. A proč zrovna lidský mozek? Čím vás fascinoval nebo fascinuje, předpokládám? Ten mě teď úplně fascinuje a nejen mě. Já jsem začal jako internista, tím internistou ještě jsem, ale u konci té interny mě přestalo bavit to, že jsem pořád koukal do mikroskopu a dělal antibiotiky a lidi mě doslova kašlali do obliče a tak dále. A měl jsem možnost udělat neurologickou stáž v Anglii v National Neurologic Institute, což je taková ta meka té klinické neurologie. A tam jsem poznal to, že člověk v té neurologii může přemýšlet a dospět k úžasným diagnózám. A posléze se ukázalo, asi o tom budeme mluvit, že ta neurologie během posledních 20 nebo 40 let vlastně se dostala až tam, že víme docela přesně, jak ten mozek funguje, jak přemýšlí, kde myšlenky začínají, kde končí, co je ovlivňuje. A tím se dostáváme do subspecializace neurologie, která se jmenuje neurofilosofie, kde používáme tu neurologii, abychom odpověděli na filosofické otázky. Tak se do nějakých pustíme, protože samozřejmě... Je to strašně zajímavý. Jsme v podcastu, který samozřejmě je také hodně o IT a IT hýbe společností, hýbe světem. Ale přináší to i spoustu problémů. Já sám mám dvě malé děti a někdy je těžké jim vysvětlit, že by neměli sedět u tabletu nebo u počítače a to asi je něco, co nějak ten lidský mozek ovlivňuje. Ovlivňuje to ten mozek a je to bohužel všechno špatný. A teď bych chtěl podotknout, že tohle to není můj názor, ale teď budeme mluvit o neurovědách a budu tlumočit víceméně to, co víme. A začalo to tím, že asi před těmi 40 lety jsme vymysleli něco, čemu se říká magnetická rezonance, což je taková velká pračka, do kterého strčíme tu hlavu. Já tam byl s kolenem párkrát, ale bude to já to taky. A teď vlastně tohle to používáme a s pomocí určitých dalších látek a technik vlastně vidíme, které části mozku
se aktivují při kterých úkolech a jak ten mozek přemýšlí. No a když už je to tam 20 nebo 30 let, tak už můžeme pozorovat jeden na ten stejný mozek, když mu bylo 15 a když mu bylo 30. A když vidíme tam určitý rozdíly na této úrovni, tak můžeme se zeptat těch lidí, a co děláte, čím se živíte, o čem přemýšlíte a tak dále. Jednoznačně jeden ze závěrů je, že když člověk stráví čas před počítačovou obrazovkou, tak mozek funguje tak, že ten člověk obecně řečeno hloupne. Nejenom, že IQ nemusí stoupat, ale že ta schopnost toho mozku přemýšlet na hlubší úrovni a integrovat, řešit problémy, vynalézt určitý věci atd. Klesá a s tím přímo, a tam je to docela zajímavý, minutu co minutu před obrazovkou stoupá úzkost a deprese. Já samozřejmě na tuto oblast jsem laik, takže nezbývá než věřit takové kapacitě, jako jste vy, ale z druhé strany už zase mě, když jsem byl malý kluk, zase rodiče říkali, ať tolik nesedím před televizí, já jsem tedy dost sportoval, ale přeci jenom pak jsem rád koukal na sport, na pohádky a tak dále, někdy asi jsem seděl docela často, tak není to jenom jako generační jako rozdíl, že taky se říkalo, ta televize, sedět tuto je škodlivý, nebo je to s těmi počítači a tablety ještě nějakým způsobem horší, než dřív, když lidé třeba i malé děti, jako jsem byl já, koukal. Je to mnohem horší, a to z dvou důvodů. Za prvé, lidi to dělají víc, a za druhý, je to neurologicky návykový. Většina lidí, asi ne určitě vy a určitě ne já, když se koukáme do toho počítače, a já taky jako bez počítače nemůžu dělat přednášky, nebo můžu, ale trvalo by to týden dát jednu přednášku dohromady a tak dále. Takže 50% lidí víceméně stráví většina času tím, že jsou na sociálních sítích, anebo že prostě jenom surfujou. Takže vlastně... Takže není problém ten počítač sám o sobě, ale tak, spíš ten obsah. Ano, ale ten počítač je portál, hlavně pro mladší lidi a hlavně pro děti, kteří jsou na něj doslova závislí. A ta závislost právě vychází z toho, že ty programy, které tam jsou, jsou vymyšlené tak, že vedle toho programátora ve skutečnosti, ne metaforicky, sedí neurolog. A nebo někdo, kdo té neurologii rozumí, a měří se mozková aktivita, konkrétně dopamin. Ale to trošku není fér, to je za hranou nějaké etiky a to těm firmám je asi jedno. Nebo úplně. Ano, poněvadž ty firmy jsou tam, abyste používali jejich produkt, ať je to škodovka nebo počítač, aby je na tom vydělali, a když nalezou mechanismus, který je doslova návykový, tak tím líp. Takže když dáte člověka, který je na počítači, dejme tomu 5, 6, 7 hodin denně, hlavně když hraje ty hry a dělá takovej ten tohlensto, do té rezonance, a dáte tam někoho, kdo bere heroin, tak se osvítí úplně ty stejné trasy. Poněvadž mozek má jenom jednu anatomickou cestu nebo cesty pro slast a pro návykovost. Takže když měří ten dopamin a ten dopamin jde nahoru, tak ten programátor řekne, hele Pepo, teď to šlo nahoru, dej to tam. A když ve Facebook vynalezli tohle, tak to proletělo strop. Poněvadž s tímhle se musí něco udělat. Ještě líp je dostat tohle, poněvadž tohle to se samozřejmě musí metaforicky nebo skutečně obrátit na tohle. A vytvořili dokonalý začarovaný, my tomu říkáme closed feedback loop, uzavřený kolo, kde vlastně uděláte, pošlete fotičku roztomilýho pejska, teď čekáte na tohle, někdo vám dá tohle, a s tím se přeci něco musí udělat. Tak je to takovej kasino efekt, že stojíte u toho kasína, koukáte a nic se neděje, ale najednou tam někdo vyhrál, tak se trošku přiblížíte. A dřív nebo později už skončíte u té rulety a už po tom, co jste tam, tak ne každý člověk má tu sílu, aby prostě se zvedl, hlavně když prohrává. To je pro mě jako pro rodiče, a myslím nejenom pro mě, pro každého rodiče nebo dědečka, babičku, úplně děsivé. Tak co jako poradíte rodičům a jak tomu čelit? Nebo jak... Ještě bych chtěl s prominutím, pokud smím jenom podotknout, že zase zpátky k té neurovědě. Toto stanovisko je oficiální stanovisko Světové zdravotnické organizace a Americké pediatrické akademie, a stanovisko zní, žádný počítač pro žádné dítě, žádná obrazovka pro žádné dítě dříve než stáří 2 let
od 2 do 5 hodin denně a od 5 do 15 2 hodiny denně. A to pouze se supervizí. Proč? Poněvadž ty děti, kteří jsou na té digitální výuce, jsou hloupější a mají horší takzvaný social skills, ty sociální schopnosti, než děti, kteří na tom nestráví tolik času. To není názor, to je fakt. Takže na základě toho určitý školy už tohle omezili, určitý země jako Francie zakázala mobilní telefony ve všech školách. Ví, proč to dělají. Jo? Z druhé strany, zase si dovolím oponovat, v dnešní pandemické situaci zase bez těch počítačů by se ty děti už neučily vůbec. A samozřejmě možná si někdo řekne zaplať pánbu za to, že aspoň teda ta online výuka, což samozřejmě... Jenže zjistíte a musíme se zeptat, jestli vůbec to, co se možná naučili, stojí za to a za jakou cenu to bylo, poněvadž oproti tomu na jedné straně už víme, že tady snažíme prostě typickým způsobem nějak kompenzovat, že budou maturity jinak a budou zkoušky jinak a tak dále, že prostě zase snížíme tu laťku. Ale na druhé straně je potvrzeno drastický nárůst absence těchto klíčových vývojových schopností u této skupiny, věkové skupiny, u těch našich dětí, poněvadž mozek se učí na základě porovnání a na základě mezilidské interakce. Ono to bylo 200 000 let. Takhle. A teď během posledních 20 let ten impetus kvůli komerčním a nadnárodním zájmům a určitý představy, že přeci jenom jsme nesmrtelní a musíme toho mít víc, se posunul do toho světa té digitální technologie, která může být výborná a je výborná, pokud se používá správně, ale ne u mladých mozků, který potřebují žít tak, jak jsou stvoření. A jak jsou stvoření? Jedná se o biologický a neuroevoluční věc, tvor, a ne o počítač. Takže otázka pro budoucnost, ani ne budoucnost, je ne, jestli jeden den bude počítač umět myslet jako člověk, ale z pohledu neurologa, jestli jeden den člověk bude muset umět myslet jinak než počítač. Poněvadž tak, jak dostáváme informace, tak tvoříme naše neuroanatomické trasy. Na tohle to přišel v roce 64 jeden známý autor Marshall McLuhan, který napsal knížku, který možná všichni znáte, The Media is the Message, a celá knížka vlastně do jedné věty znamená, tak jak předáváte informace, je tak, jak mozek je střebává a jak se na ně zvykne. Takže když se vám budu mluvit krátkou SMS-kou, takže dřív nebo později vy budete komunikovat se mnou jako krátká SMS. Zeptejte se vašich dětí, aby napsali větu, která má 25 slov. Co ještě tak malý, že naštěstí ještě nepíšou. Dobře, ale dejme tomu, pokud máte dítě, kterému je 15 let, zkuste to sváně. No dobře, tak ty věci já beru jako fakt a díky za ten výklad, ale to B, tak samozřejmě se v tom pohybujete řadu let, jste na to odborník, tak kdybyste měl dát nějaký recept, i na tu současnou situaci, říkal jste teď vlastně, jestli jsem to správně pochopil, to, že se děti učí teď v téhle těžké situaci online, takže byste radši se na to lidově řečeno vybodl a nechal jim teda úplnou volnost, nebo jak teda v téhle situaci, když na jednu stranu je blbý, aby si vytvořili závislost, na druhou stranu do školy nechodí vůbec, tak co byste konstruktivně poradil? Vlastně, když jste byl z rodiny těch politiků, tak byste měl mít nějaký konstruktivní názor. Pokusím se. Já se vždycky rád koukám na věci z širšího pohledu a hlavně jako lékař, kde je ta příčina. Takže abychom navrhli to řešení, musíme znát, jak jsme se sem vůbec dostali. Je to na základě toho, že poprvé v lidských dějinách, těch 200 000 let, se staly 3 naprosto nevídané věci. Za prvé 50 nebo 70 let tady není válka. Žijeme v blahu. S prominutím, ta covid krize není dostačující, prostě žijeme, dožíváme se určitýho věku, máme to blaho. A my jsme tady na světě, abychom poznali dvě věci. Jedna je, co nás hrozí, teď nás v uvozovkách nehrozí nic, i když nás hrozí globální oteplování a nedostatek vody, ale to všechno ignorujeme. A to druhý je, abychom patřili. My jsme takzvaná social animal. Potřebujeme patřit, poněvadž když je nás víc, tak přežijeme líp. Takže tento instinkt, úplně milionletý instinkt, teď se víceméně nemá proti sobě jakoukoliv opozici. To je jedna věc. Druhá věc je nástup technologie,
i digitální technologie, že se nám daří líp, máme kreditní karty, máme v uvozovkách prostě pohodlnější život a s tím prostě ten standard našeho života jde nahoru a vznikne určitá úroveň očekávání, která víceméně se proměňuje až na nárokování. Stačí se podívat na slovo svobodu, v mý generaci slovo a v naší znamenalo svoboda od komunismu. Je to znamená svoboda dělat, co chci a jet na Majorku 6x do roka. A je na tom něco špatného z druhé strany? Ne, ale je v tom velký rozdíl. Poněvadž z pohledu té evoluce a té filosofie, když si prostě zvykneme na tu Majorku 6x do roka nebo na všechno, tak my potřebujeme konkurenci, my potřebujeme stres, my potřebujeme pozitivní frustraci. A my tu pozitivní frustraci a ten stres a tedy neuznáváme. A my rodiče jsme dostali naše děti do této situace tím, že prostě honíme něco a to něco je to slovo víc. Třetí kreditní kartu, čtvrtou dovolenou, manželka bude pracovat, já budu pracovat. My jsme tady jenom kvůli jedné věci. Jenom, abychom měli děti. Abychom se jim věnovali a pak abychom zemřeli. To je prostě fakt. To máte pravdu. Ano. Takže kde je ten problém, když ta matka zůstane doma a bude dělat s tím dítětem homeschooling domácí? Jo? To je úplný teror pro spoustu lidí. Přeci musí mít počítač a musí pořád to dítě být busy, musí něco dělat. Nemusí. Mozek se tvoří a mozek se učí, když porovnává, ale taky když se nudí. Poněvadž když člověk se nudí, hlavně to malé dítě, tak se rozhlíží. A najednou si tam najde tady nějaký špendlíček nebo svorku a tady tu zelenou pásku a začne si hrát. To znamená, když bych teď vyslovil hodně kacířskou myšlenku s respektem ke všem zbytečně životům, s respektem k tomu, že spoustu lidí teď samozřejmě na koronavir umírá, tak vy vlastně říkáte, že jakou z takovouhle krizi a nějaký takovýhle virus, nějaký takovýhle zásah přírody, asi to lidstvo trošku potřebovalo, aby se vrátilo k těm kořenům, aby lidi byli víc doma, aby si začali vážit to času spolu, aby prostě najednou pochopili, že skutečně tamto všechno jsou jenom hmotné statky, zážitky, ale podstata života je jinde? To je strašně důležitá otázka, velmi zajímavá otázka. Já myslím, že ta odpověď ještě není známá, poněvadž buď si to dostatek lidí uvědomí a dojde k nějakému trošku resetu, anebo zase zvítězí ten konsumerismus, ten kapitalismus, ty nadnárodní organizace, ty média, ten falešný a nebezpečný tlak, že musím mít 100 informací každou hodinu, jinak prostě mám ten, jak se říká anglicky, FOMA, fear of missing out, že prostě se bojím, že se něco děje. Ale jenom pro skutečnou perspektivu ke dnešku na COVID, a prosím, teď jsem lékař a vážím si životu strašně moc, ale ke dnešku na zeměkouli zemřelo 0,03% populace. Jo? To je 3/7 celosvětové populace. V roce 1918, když ta technologie neexistovala, léky neexistovaly, komunikace neexistovala, zemřelo víceméně 1/3 populace. Myslíte španělskou chřipku? Ano, španělskou chřipku. Tehdy byla populace 1,5 miliard lidí, dneska je to 7 a něco, takže kdybychom ty procenta porovnali, tak dneska by mělo zemřít zhruba 257 milion lidí, abychom byli na té stejné úrovni jako tehdy. A zemřelo kolik? Jo, 25. Mnohem míň. Takže zase, ale my jsme z toho vyděšení a ty psychologické a i ty vedlejší zdravotní problémy, které vznikly, jsou mnohonásobně větší, než si myslíme. A dokonce podle určitých statistik vlastně i přesahují, dá se říct, ten impact těch lidí, kteří chudáci na to už zemřeli. My jsme se psychologicky víceméně a ekonomicky vynervovali do určitý pozice, kde už si sami vlastně ublížujeme vůči tomuhle tomu falešnému očekávání, který všichni máme. Dobře, ale kdybychom se třeba vžili do role, že jsme politici, tak samozřejmě jsou tam dva extrémy. Já buď můžu
vyhlásit, že zachráním každý lidský život s ohledem na covid. Udělám všechno pro to, aby nikdo nezemřel na covid za cenu drastických ekonomických opatření a za cenu toho, že lidi začnou umírat na psychické problémy, na neléčení nebo neprevenci jiných nemocí. To je naprosto jeden extrém. A druhý extrém je, že řeknu to, co jsme trošku kacísky řekli, příroda si to nějak jako vyřeší, já nechám život plynout a asi oba cítíme, že většinová nebo normální populace ve smyslu Gaussovy křivky, když nevím ty extrémy, tak pochopí i vlastně každý politik, že by to mělo být někde uprostřed nebo někde ten trade-off musí být. A já trošku vidím problém v tom, že ti politici, myslím celosvětově, se bojí vlastně říct na rovinu, předstoupit před ty lidi a říct, tady taková situace je, lidi prostě budou na ten covid umírat, nechceme nechat umřít všechny, ale někteří umřou a stanovit nějakou hranici, tudíž cíl, protože bez cíle nemůžete ani podle mě lékařské termonikuly předepsat ty správné recepty. A tak jak to vidíte vy? Teď jsme se dostali trošku do té politiky a To jsem speciálně využil kvůli vám, kvůli vaší rodině slavní. Tam se musíme taky uvědomit, že strašně moc záleží na tom, kde se to děje, jako jestli jste uzavřená země, jako je dejme tomu Nový Zéland a máte ostrov, tak máte úplně jiné možnosti a podmínky omezit infekcím zvenčí, než třeba máme my v České republice, kde jsme v epicentrum Evropy. Pak je to samozřejmě kulturní. My Češi jsme poměrně, abych byl na nás milý, takový svérázný v tom, že si přeci jenom děláme to taky, ale děláme to tak, jak si to my myslíme, takže tady vláda předstírá, že něco dělá a my předstíráme, že ji posloucháme. A proto máme ty čísla, které máme, ale na druhé straně může to být obrovská výhoda, poněvadž nejen já jsem přesvědčen, že ta promořenost tady je obrovská, že vlastně aspoň 30 nebo 40% populace budou mít protilátky velmi brzy. Co by dělali vaši slavní předci, kteří opravdu byli v té vrcholné politice v době první republiky, kdybyste si tak zaspekulovali, teď žili a já vám řeknu, co by oni udělali, ale nejenom oni, ale nevím, jestli by to zabralo. A dokonce jsem poměrně přesvědčen, že by to nezabralo. Oni by řekli, helejte se, tady jsou různé možnosti, jsou různé teorie, ale udělejme jednu věc. Přestaňme si jeden druhýmu škodit. Používejte selský rozum. Jestli chcete nenosit roušku, tak prosím vás, nenoste ji, ale nechoďte ven. Neubližujte nikomu. Apelovali by na ty mezilidské vztahy, na tu určitou šlechetnost a na určitý národní cítění a podvědomí, který tady bylo. Tady, a nechci z tohohle jako udělat takovou politickou diskusi, ale musím to říct i jako neurolog a jako Stránský, tady máme největší problém je, že máme poslední dva prezidenty, který máme. A to je absolutní průšvih. Proč? Poněvadž tyto dva pánové měli, a jeden ještě má možnost, aby začali sjednocovat lid. Aby nás nadále nerozdělovali. My jsme hodně zamindrákovaný národ, poněvadž jsme to měli těžký v těch dějinách. A potřebujeme sem tam, aby nás někdo pohladil. A když nás nepohladí, tak aspoň, aby nevrážel klíny mezi určitý segmenty společnosti a nedělal špinavou politiku, která vlastně podkopává demokracii. A to je hodně špatný. Na druhé straně máme méně občanů, než má Londýn. A jeden správný člověk může to tady zorganizovat jak psychologicky, tak logisticky, aby to začalo tady fungovat líp. A my jsme úžasný národ, máme úžasné srdce a chceme. My chceme klid, my chceme se mít rádi a nechceme se za to stydět. A kdyby tohle někdo nám řekl, tak myslím si, že by to strašně pomohlo, poněvadž bychom přijali ten výsledek a neobvinovali bychom se mezi sebou. Když se podíváte na ty titulky těch novin a co ty politici říkají, tak nás trestají za to, za všechno můžeme my. Když přejedete hranice do Německa, tak je to evropský problém. Je to náš problém. Všude jinde se mluví k tomu lidu jinak. Tady pořád trpíme tímhle s tím velice seriózním nedostatkem. Vidíte nějaké světlo na konci tunelu, že jsme někde na bodu zlomu? Upřímně řečeno, asi ne, poněvadž oproti tomu stojí to, že jsme pohlcený tímhle s tím tsunami, tím moderním očekáváním do té technologie, do toho víc
A otázkou je, do jaké míry už má smysl prostě, nebo nemá smysl, do jaké míry je to vůbec možné, aby kterákoliv společnost se zastavila a zamyslela se pořádně nad sebou a někdo jí do toho prostě, někdo to nesabotoval. A to už je dilema transglobální vesnice, která se jmenuje naše planeta. Já si myslím a doufám, že se mýlím, že ten čas na takovéto věci už možná tady už není, že už skutečně stává se z nás jedno obrovské mraveniště, do kterého kopnete a všichni mravenci najednou všude v tom mraveništi reagují, ale jsou všichni už úplně stejní. A ty malé rozdíly, které tam můžou být uvnitř toho mraveniště, už možná tak moc neznamenají. Já přesto budu doufat, že mocná příroda, náš lidský mozek si s tím poradí, že lidi nejenom u nás, ale na celé planetě něco vymyslí a že se nenaplní vaše hodně pesimistická slova. V každém případě ale vám moc děkuji za pěkný rozhovor a zajímavé názory. Taky moc. Budu doufat a děkuji vám.